Již tradiční akce v městských lesích Hradec Králové s názvem Den lesní techniky se letos velmi vydařila. Počasí přálo všem příznivcům přírody, lesa, techniky, myslivosti i dobrého pití a zábavy. Doslova tisíce lidí se sešly během uplynulé soboty a po trase od skladu palivového dříví městskými lesy se měli skutečně na co dívat. Každý rok vlastně dojde, že se přidají nějaké nové věci. Letošní rok se přidala Vysoká škola Brno, přivezla laserovou střelnici a trenažer harvestoru, protože v této době v lese žádný nepracuje a lidé si budou moct vyzkoušet práci toho stroje sami a na tom trenažeru. To je jedna část. Druhá část je, že konečně jsme sehnali včelaře, takže jsou tady i včelaři se řezí úlů a svými produkty. Nejen řezání na pásové pile práce koní v lese, ale také ukázky práce loveckých psů chytly návštěvníky za srdce. Výkladní skříní myslivosti na okrese Hradec Králové byla vždy lovecká kynologie, takže naše ukázky a respektive i náš stánek je zde převážně orientován na ukázky psů, jak v exteriéru, tak v práci. Následně nás tady doprovází nedílně naše dvojice trubů, kdy samozřejmě výkon práva myslivosti bez loveckých signálů a bez troubení není možná, proto jsou zde přítomní. Na dalších stanovištích zase mohly děti plnit nejrůznější úkoly spojené s přírodou. Líbí se mi tady. Můžeš poznávat tady stromy. A tak je to tady takové prostě zábavný a já mám ráda přírodu. U skladu palivového dříví mohli návštěvníci ochutnat rybí speciality klobásy a na jiných místech zase zvěřinový guláš. Rok od roku se stále rozšiřuje množství ukázek, zkvalitňují se také služby a obohacuje se doprovodný program. Díky tomu na Den lesní techniky každoročně dorazí velké množství návštěvníků, kteří mají říjnové datum této akce pevně zakotveno ve svých diářích.